Ahoj, zdravíme, jsme tu po necelém roce zpátky. Vycházíme po maloučku z Porta a blížíme se k místu, kde jsme nechali loni naše klacky. Tak jsme zvědaví, jestli tam budou a v jakém stavu. Sami si můžete teď tipnout, jestli je tam najdeme nebo ne. A odpověď za chviličku. Ahoj. Takže křoví prošlo nějakou sestřihem. No určitě. Další klacky jsou už. Tak nic. Jdeme dál. Snad něco najdeme. Tak zatím. Ahoj. Ahoj. Čau. Hlásíme se asi z nějakého 10. 11. kilometru. Máme za sebou kafíčko a pastel de nata, portugalský moučník. A celou dobu jdeme kolem oceánu a je to pecka, je to super. Možná na tom videu ani není nic slyšet, protože někdy vítr fučí. Poutníku za náma někdo, před náma můžeš taky ukázat. Ukážu za chvíličku, jinak už máme nový klacky, tak snad nám chvilku vydrží. Tak zatím ahoj. Ahoj.